Rakousíka ze 77, Adam Trenčík, s 13. s 11. Lukáš Knap, a Pavel Týnka, Zvrček v Jaroslav, asi se vyškovalo. A opět budeme čekat Lukáškové a Ondra Šindela, že tam s Karlem Rajsíkem kolo na kolo, tak vidíme, jak to zvládnou do první zatáčky. Ty, lékaní posledné. Ale Thank you.
Lejka je naša. Jak se to dokáže rozjet a nedokážu si představit, jaké to musí být skvělé. Karel má funkce docela luxusní nástup, Launa neváhala a šel od rušitelnáře předjela. Dokonce po nejrychlejší v čase 1.19.43. Na čtvrtém místě. A nakonec to Ondra Šindelář, tu mají předtím, že se